Sněží, sněží, mráz kolem běží, zima je pejskovi, kočičce taky, nevím, jak to je. Čau, já vás zdravím u pokecu se víkem. A jenom jsem vám chtěla ukázat, jak vlastně já jsem neukázala to, co jsem hlavně chtěla, že jo. Tak doufám, že máte zapálíno, se nám to blíží. Tak, a já vám dneska povím, co se nám stalo v práci a pak vám něco ukážu. Někdo už to ví. Někdo to ještě neví. A mi bolí hlava. Takže vám něco povím. A já musím počkat, až bych... Já pak potřebuji dolů a musím počkat, až mi to tam uschne, protože jsem teď vytřela. Takže si dáme kávu. Kávu a... Televize dávají přání Ježíškovi. Jo, já jsem vypla to vypínače. Taky u vás sněží. Já bych tak šla nejradši lehnout. Včera jsme byli na tom koncertě Deep Inside. Kámoš, měli po 25 letech. Jakoby asi to byl jakoby narozeninový koncert pod čáře. Bylo to super. Super, odraz to užíval jako bejk. Takže dobrý to bylo. A dneska adventní neděle, že jo, takže já byla v sobotu i v neděli v práci. A co se nám stalo? A jestli to tady můžu říkat, jestli to nejsou nějaké informace tajné. Co, ježiš, to asi jako není tajné. No prostě, ráno odevřem, že jo, první, tam přišla paní nějaká, ta něco se tam vybírala, pak přišla druhá paní, ta se tam taky vybírala, pak přišel jeden takový feťák a bavili jsme se, on získal nějaký dárek, tak jsem mu tam něco ukazovala. Říkám, tak si vyber a šla jsem jakoby dolů a koukám, že ta holka, co tam byla, tak má v tašce dvě slivovice. No a najednou jakoby ta paní, co tam byla, tak platila, tenhle ten odešel a tahle ta najednou zmizela. A kolegyně o kasy říká, jo, ještě my šli se šéfem koukat zrovna na alkohol, co je třeba koupit. A on říká, no teď si paní brala dvě slivovice. A ta kolegyně říká, a mě to přes kasu nešlo. Takže všichni tři úplně hotoví. Říkám, cože? A to tak šéf ještě letěl na trhy, se podívá, jestli tam neuvidí. Tak říkám, výborně, takže jsme ještě nezačali, už jsme v minusu, že jo. No tak, dobrý. Šéf odjel nakupovat a říkám, než začneme, úplně jsme z toho byli v prdeli rozhozený, nasraný, že jo. Říkám, to snad není pravda. No. A říkám, pojď ještě na cígo před krám, tak jsme šli kouřit před krám. Jo, a ještě říkám, to byli si to pro spolu, jako jo, ten chtěl. A přitom on tam leze zmrt, ten se tam nesmí ukázat už. No a šli jsme jen kouřit. A kouříme a najednou ke spoza rohu on vyjde a já, hele, vole, debil. A za ním ona, že jo, jakoby s ním. A jak viděli, že tam stojíme, tak se jakoby rozdělili zase, jo. Ona svetla, svetovaná, zvožrla, taková fetka, káble. On teda je taky děsný. Takový písecký, jako fetka a... jsme jako nechali, dělali jsme, že nic, že jo, on ještě šel kolem nás a schválně, jo, jdu za bráchou a snažil se to. To víš, Lucka naběhla na tu svini. A dej tu, padej do krámu, že jsme ji chtěli jako zatáhnout do krámu. Že? Já nikam nejdu a to říkám, tak dělej do krámu, nebo voláme policajty, co ty flašky a to. A on ještě na mě, nechte to bejt. Říkám, děláš si prdel. Takže jsem k ní dva na sejfu jako vycukávala, tak jsem šla k ní, že nechce, že jo. Tam vyndej ty flašky, tak jednu vyndala. Říkám, ještě tu druhou, už jsme jako zatlačili ke krámu, ten čuměl, že jo, a tu říkám, vy, co si to dovolujete, sráči, Ludka, ty si píča, říkám, vy co sranci, no hele, byli vráži, říkám, dělej, buď to za, jo, a furt tu druhou, my už ji nemáme, my jsme ji vypili, říkám, a kde máš tu flašku, že jo, tu jsme vyhodili a to, a furt ona měla furt jako v ruce v té kabelce ještě, říkám, tak zaplaťte tu druhou a to,
Onže nemá prachy, že to přijde zaplatit, blabla. Říkám, dělej, ty vole. A teď Lucka se nasrala, jaký hrabla do té kabelky, vyndala tu flašku. Onže už bylo upito, že? Takže prachy, tak nám ji nechte, no. Ale my jsme jim tam dali. Takže jestli to nepřijde zaplatit, tak si to jdem pěkně za jeho matkou, vole. Svině, tak ale aspoň jsme zachránili jednu, jo. Prostě. Zmrdí ty lidi, ty vole. Fakt hnus. No, tak jsme nějaký zážitek, tak přijel šéf a my, ale co máme? My jsme byli rádi, že fakt hnus a sranej fialovej, ty vole. Tadle verbež skurvená, ta by, ty vole, proč to je tohle to vůbec? Proč to vůbec žije tady? Hnus, fakt hnus. Ty vole, nebolí ta hlava. Takže takhle, no. No a pak tam máme i melí, že jo? Paní se v tom hrabe. A takhle z jednoho jako vyndala tu větvičku a zandala si ji jako do toho druhého, aby měla větší. Ale oni, to bylo i znát, že tohle bylo celý zlatý a tohle mělo kousky zelený ještě. Jo. No a přišla ke kase, že, jo, že si máme to melí, a že chce ještě protlak, kam tamhle je, to ví, že jsem tu větev vytahla, říkala Luce, skoj to. A ještě schválně říkám, to jsou pěkný trsíky, to máme pěkný, no máte pěkný. Chápete to? Ona ukradne větvičku melí, vole, aby jí měl. Ty vole. Takže hrozný. A pak tam byl, ke konci jsme zavírali a přišel tam pán v takovém plášti a měl flašinec sebou, tak nám tam zahrál před krámem. Měl takový jako vánoční takový betlem, jak tam měl. Bylo hezký na závěr aspoň. To jsem zase nějaký dával. Takže to byla opravdu skvělá neděle pracovní. Kšeft skoro žádný, včera teda v sobotu to byl mazec. Byly trhy a fakt děs. No a včera jsme byli na tom koncertě, jsme byli ve 12 doma. Já bych se sekla, když jsem šla do té práce. A nějak mi nedělá dobře mezi těma, jak jsem moc nikam nechodím teď. Tak mi vůbec nedělá dobře jako hodně těch lidí a to. No, ale co vám chci ukázat. Asi jsem... Ne, se unáhlila, to asi nejlepší by to bylo na jaře, ale to by zase nebylo tohle. Máme pejska. Nějak mi to furt chytalo, že jsem hledala to štěně. Chtěla jsem malý štěně, malýho zrůstu psa. Všude 30 tisíc a tak, říkám, no to vůbec. Nejlépe křížence. Obvolala jsem pár známých z vesnic. Nikdo jako nevěděl. Až pak mi řekla Janina, co má v puti mi to zoo, ať zavolám jednu paní. Koukala jsem u ní na Facebooku, že jo, a tam jakoby, tam se mi líbil jeden pejsek. Ten mi jako úplně padl do oka, jo, ale byl jako větší. Tak jí volám, jestli má nějaký malý štěňata nejlépe, že jo, a tak. Menšího zrůstu, že nic nemá. Říkám, a co ten rok je tam? A ona tam by se nám líbil. A já, no, toho mám. Tak jsme se začali bavit. Já původně, že to chci pro mamku, že mamka psa nechce. Že? A mamce, kdyby to, jsem to chtěla pro mamku, tak by mi ho nedala, protože ten pro ní není. Ta mama už je leží, sedí, jo, takový. Takže říkám, ne, to je jako spíš synovi teda. Kondra, že jo, no to, tak druhé dne jsme pro něj jeli. Ono byl v dočasný péči. Paní skvělá. První co, tak pes jak si žral hovno a hned mi jaké volíš. Říkám, ty krávo, dobrý. Nedělám nic jiného než peru. Zechcel postel. Už dvoje cíchy perev, zblil si. Pelíšek. No a říkám, kolik jako za to, že jo, ta adopce a to. Ona, že lidi dávají 2000. A říkám, ty vole, na to zase mu nekoupím věci žádný, říkám, dám jí tak 1500. No jo, jenže paní zlatá nám dala pytel granulí, pelech, vodítko, obojek, šampon, pytlíky na hovna, hračky mu dala, misku. Takže jsem jí dala, tam poslala 2000. Jo, to je zlatá paní Střepko. No a ještě jsem říkala, jo, on se narodil 19.7. Takže já mám jedničku, Ondra devítku. Je Střepková ta paní a Ondra měl v Střepkově prababičku a pradědu. Roky miluju Stallona, ale bez na to teda neslyší, ty vole. Slyší na... Jo.
Dneska řádil ve sněhu. Má sračku. Ty vole, teď jsem uvařil rejži. Sračku má, chči jako holka, takže pořádně nevíš, kde si chči nebo ne. Už umí sedni, to je jediný. A snad se dá jako vychovat, snad ho nějak, je to té látko mladý. No a ono právě se prý měl nějaký mladý pár s babičkou v bytě a vrátili ho, no, chudinka. Ale je boží. No akorát teď se mi tam nechce, že on mi žere hovna od koček, že jo. Teď vyžral kočkolit, vole, mici, srát. Z toho jsem úplně nešťastná, nevíte, někdo poradíte mi, co mám dělat. Já jsem z toho nešťastná. A máma je docela taková jako, máte psa, musíte se o ní starat. Říkám, my to víme, vole, no. No, ale on je božan, ty vole. A když, víš co, úplně to je, když přijdeš domů, on tě vítá, ne, to je nejvíc prostě. Kočky tady lítají, vole, Kuba ho sek už. Terezu zahnal na strom, no, Micina na něj syčí, tak oni se zžijou snad, když ne, tak ona až bude na jaře, kočky půjdou ven, že jo, ale no je to miláček. Kurva, proč mi začala bolet ta hlava? Sorry. Nával mám nějaký. Trudu na řasy. No tak, se na něj asi půjdu podívat, ne, snad už to tam uschlo. To víš, já vytřila, on tam furt ťapé, to mě. Birela, polotmavej citrón. Jo, úplně chlemtá z té misky všude, to pacičky neumí, tam pacičky zvenku, ne. Ale teď, když se žral to hovna, jak se ho flákla novinama už teda. No a že jo, Káťa hned půjde na uchodě na procházku, ona má takový tele. No, asi jsem jako tu velikost nevychytala, on ještě že vyroste. A to nevadí. Je to božan, jdem na něj, jdem na něj. Protože mi vy ty vám nějaký návaly ženy, znáte to, že jo? Ale tady je nějaký blikací auto. Tak jdeme na Rokýska. Ani nesvítím světýlkama, protože šetříme elektřinu, ale jo, kočky tady na schodech. Tereza, Kuba, všichni nasraný na schodech. Nebojte se, ty. Teresko! Kubí, uměte se, když spadnu. Ježíš. Hele, už je tady. Už je tady. Pojď ty, kaňoure. Pojď se ukázat. Ondí, no. Můžeme k tobě? Můžu? No. Já točím pokec. Ale ukázat. Šušmarja. Takže. Co jsi tady je drohlík, veď, no. Hele, kdo tu je? Čau. Nelízej mi, Ondí. Tak tohle je náš Rokýsek. Roky. No, akorát nechci, aby mi teď lízal, když... No, není krásný. Je. Je, že jo. Je. Dáme režičku. Je druhý divočák, no. No. No, tak to je asi jiná. No, vykoupali, viď? Rokinko, ukážeme. Ale když sedí jako miláček. To jo, vidíte, někdo... Tady má všechny barvy a má ponoštičky, vy? Já jsem mu dneska koupila obleček, vy? Ne, ne to. Obleček jsme mu koupili. Nelízej mi teď kondisto. Já jsem mu dala schválně rohlík, aby zažral to hovno. Stane řežičku, jo? Bys neměl... A prdí, ty vole, a smrdí. Viď? Co jo? A bleje. A bleje, pobyl si nový pelíšek. I můj pelíšek, no. To bude dobrý, musíme mít trpělivost, ale jak je boží. Akorát ty hovna, kdybys nežral. To naučíme. No, budeme chodit na procházky, viď? No. Jako aspoň výhoda, že... No, výhoda, aspoň je dobrý, že nežere své hovna. Že... To ještě nevíme. No, nežere, to by ne. Už, ne. Po banku. Ale vůbec nese, roky. Vůbec neslyší. Roky. Božiny. Božané. Vám mám říkat Božané. No jo. Má svoji hlavu, no. 4,5 měsíce mu je, veď, ještě mimino. On to mu bude rok. To uteče. Veď. A packu mu naučíme, aby nám dával, veď? No, budeme se učit. Budeme se učit. Babice dál pac nám, ne, veď? Hele.
No. No zatím má více rád vás než mě. Myslíš? Já si myslím, že jo. Protože je to chlap a my jsme ženský. No zatím to bylo to samý, že jo? No, tam měla radši tebe. Ukážeme, jak si... Pojď sem. Roky. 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 Pojď tady. Ty máš místečko. A honem. A sedni. Sedni. Tak, a Aňaninko, dostaneš za to. Umí sedni zatím. No hodný, hodný pejsek. Jo, sedně místo. Miláček, no, místo neumí, veď. No, malinko. Mu to musí ukázat, no. No, tak takhle má tady u Ondráška. Pelech. Pelech. Pobrytej, pak s ním skoč čurat, jo? Jo. Tak to je náš rokinka, no. Počkej, nežer to, já tě nám tu rejži, ty vánec to nemá z těch granulí třeba. No, no mě to granule, jsme koupali, i jsme to měli takové no. Granule, jestli není přežraný. No, to. Dáme mu tu rejži. On to jestli má hlad nebo co, já nevím, musí se srovnat. Musíme s ním dojít možná i na veterinu, víš, hlavně. Až to odčervení. No, a jo, vidíš, dneska jsem ho měla odčervit. Tak počkej, já to najdu. Tak mu dáme to, ale by se tu nezesral, jak to funguje. Tak já. No. Takže dneska ještě musíme odčervit, pak s ním zajdeme na veterinu, aby nám tam něco to zbude peněz. Dneska jsem nechal litr v krámu za nějaký věci, jo, veď. Ale boží. Ale nejsi tady, bo. No. Už to je na zem, bo. No. Aspoň na zem. Musíme prostě to, no. Nevím, já zavolám pak ty paní ještě, ať mi poradí, co máme a to. Už mám prostě radlo ani. Už je to v sušičce. No tohle je babičky. Je to sušičce, tohle pak se vyluxí. No takže tak, jsem vám chtěla ukázat rokinku našeho, no. Tak já to tady jdu, já mu jdu udělat tu rejži. Takže vy si zapalte třetí svíčku, mějte krásnou adventní třetí neděli. A já vám to tam dám a budeme se zase na vás těšit. Pojď roky, pojď se vole. Pojď se rozloučit, udej pápa. Papa, papa, papa. Tohle je nejvíc, ne? To je nejvíc. To jo. Teď. Konur, jodan. Ale jako nehnul se ode mě. No ty? No, teď snad bude spát noc. Když on je ještě malej. No, Bůh ví, co prožil už, veď. No, když mu to nezbudím, tak je v klidu. Jo, hlavně ráno stane třeba o 5 minut dřív a dojde. No to spíš díl, to spíš dřív teda. Stačí 5 minut, když s ním jenom vyběhneš. No. Vysere se, vyčurá, utřeš packy a dáš ho sem. Neboj, to dáš. Já když budu mraní pak, tak s ním ještě jednou taky dojdu, víš. No. To se nějak podá. Tak jo, tak se mějte. Čau. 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 Pacinka.